Světe div se, začínám s připojováním elektřiny. Tady jsem musela ještě taky trošku vylepšit, protože z druhé strany je zase takhle USB nabíjení, abych to měla u hlavy, že jo? A musela jsem prodloužit kabílky, což mě baví, protože to už jdu. Takže tak, no, tak se jde dál, držte mi palce. Na Amazonu koupila tady ten přístroj. To bude on a budu konečně připevňovat tyhle ty koncovky. Vlastně mi nejvíc pomohl plánek od Jirky, ale 2 měsíce mi trvalo zjistit proč, jak a kdy, abych tomu plánu aspoň trošku rozuměla. Samozřejmě nemyslím 2 měsíce v kuse, vlastně jsem vždycky pustila nějaké video a tak se vyděsila, že jsem to zase vypla a utekla. Ale jelikož pak člověk stejně dojde, že to za něj nikdo neudělá a udělat se to musí, tak jsem k tomu sedla a je z toho tenhle plán. Ve finále strach z toho trval 2 měsíce, pochopit to pár hodin a udělat 2 dny. Potřebuji, aby mi oba soláry, které mají každý 195 W, nabíjely baterii. Potřebuji, aby jakmile jede auto, mi autobaterie nabíjela baterii víc než soláry. A potřebuji, aby vše svítilo a fungovalo a nic nevyhořelo. Takže musím zjistit, kam dát jakou pojistku, sběrnici, jaký jistič a z kolika ampéry, jak tlusté, jak velké, jak dlouhé kabely, s čím propojit a jaké použít koncovky ke každému kabelu a všechno správně propojit, uzemnit a zapojit. A dneska pokračuju s zapojováním elektřiny a potřebuju k tomu i ten fuse box pod sedadlem v autě, protože budu připojovat elektřinu a dobíjení i z baterky. Tady se mi podařilo vydolovat sedadlo a kurňa, budu tady muset klidit, ale mám za to i zaplaceno. Tak jdeme dál. To your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But fast.
be on our separate Jsem ways. konečně zapojila elektřinu. Po 2 dnech. Šílený. A teď to zkusíme světla. Já se bojím. Světla fungujou. Větrák funguje taky. Větrák, světla svítí. Tady to bychom asi neinstalo. A vypíná to? Vypíná. A nejde už tam zapnout. Vypíná. Takže tady se vám budu snažit naprosto neodborně vysvětlit svůj plánek na elektřinu. Doufám, že v tom nebudete mít větší bordel, potom se vám to vysvětlím. Takže instalaci solárů jste viděli. Soláry jsou tadyto, je to vlastně 195 W, každý ten solár, takže skoro 400 dohromady. A všechno je to spojené přes desítku do switche, do vypínače. To je červený kabel, tady to růžový, a ten černý je sice černý kabel. Takže to šlo takhle pěkně přes tuhle pojistku a dál napojený na ten vypínač, který mám za sedadlem, abych to vždycky mohla vypojit a tím pádem bude se víc dobíjet z té autobaterie. A potom, co se to napojilo na ten vypínač, tak to jde pěkně do tady toho Renogy Chargeru, který je DC to DC, jak to tam je napsaný. Ale prostě musí se koupit tady ten, který funguje na to, speciálně na to dobíjení i z té autobaterie a i z těch solárů. Tak, a pak se napojí ta autobaterka. Tady je pro to plusko důležitý koupit takovou koncovku, která vám dovolí na to napojit ten kabel o velikosti 6. Ten jde přes tady tu pojistku, kterou jsem dala nakonec pod sedačku, před sedačku spolujezdce, to jste viděli, jak jsem instalovala na videu. A používají se tady ty velikosti těch koncovek u těch kabelů, což je 5/16. Tady jsou vlastně všechny ty koncovky a vždycky jsem si tady napsala, jaká koncovka vede z čeho kam, protože podle toho se koncovky musí kupovat a musí se to hodně dobře vypočítat, hodně dobře zapsat, protože nechcete jich kupovat, protože jsou docela drahý. A dál vede zase tady ten kabel z toho auta už do toho Renogy Chargeru. A z toho vlastně tady tu část jste vlastně viděli na tom videu, jak to dělám pod tou sedačkou pod auto, takže tady ta pojistka jde pod sedačku pod auto. Musí se napojit, taky koupit přes Amazon takový speciální rozdvojováky a tam se dají 2 fúze, tak aby tam byla plus minus velikost o něco trošku větší než ta původní, co tam byla. Já tam měla 10, původně dala jsem tam 15, tu pojistku a musí to být napojený na něco pod to auto, co se vypíná a zapíná v té době, kdy se vypne a zapne startování u auta. Takže aby se to prostě zapojilo při autě, když je nastartovaný. Bože. Takže to je tady ta část. Velice jednoduchý. Teď už teda. Pak se jede do tady těch busbarů. Měla jsem negativní, mám tam i tady ten pozitivní a všechno je to kvůli bezpečnosti tam daný. Busbar je velice důležitý. Takže přes šanty a
přes breakery. Vždycky musíte si vypočítat správnou velikost toho breakeru, správnou velikost toho kabelu a správné velikosti těch koncovek. Takže to se už potom takhle napojí přes tady ty různý ochranný zařízení až do tady toho fuse boxu, od kterého vám jdou vlastně potom další všechny kabílky ke světlům, USBčkům, a ledničky, větrák a další vypínače, které tam byly. Takže tady z toho jdou potom strašně moc dalších kabelů. A důležitý pro mě bylo i zapojit tady ten inventor, což znamená a ten taky se musel uzemnit, teda to už bylo potom v návodu. A zase koncovky správný, zvolit ke kabelům, správný velikosti kabelů, já jsem použila 4. A na červený 4. Na černý a ten je důležitý kvůli tomu, že třeba teď si fenuju hlavu, takže mám fen, který má 1000 W, můžu to použít přes ten vintr, mám, já nevím, cokoliv. Teď tam mám vařič na rýžovar, v kterém se teda dá vařit úplně všechno. Na to bych měla udělat video, protože v tom uvaříte úplně všechno. Jestli máte doma rýžovar, tak prostě úplná pecka na všechno. Takže ten má nějakých, já nevím, 500 W, takže zase to můžu použít, můžu to zapojit tady. A další mixéry a takovéhle věci, co má prostě do 1000 W, tak můžete použít v autě, což je naprosto super a jsem ráda nakonec, že jsem to koupila, že jsem to tam napojila. Tak. Já doufám, že přibližně tak nějak vidíte, že to není úplně těžký. A že by se to dalo pochopit. Kdyby to někdo chtěl zrealizovat a taky udělat nějakou takovouhle šílenost, jakože vymyslí přestavbu auta kdekoliv, tak a bude potřebovat nějakou pomoc, tak můžete se na mě obrátit, já se vám budu snažit s něčím pomoct, jak budu umět, jak si budu ještě pamatovat, ale nejsem expert, takže je asi dobrý třeba i některé věci konzultovat s elektrikářem. Já na to měla Jirku, za to, kterému mu ještě teďka jednou velice děkuji, protože jsem s ním mohla všechno konzultovat a pomohl mu úplně nejvíc ze všech, protože komukoliv dílně jsem to ukázala, tak většinou teda nevěděli, no, anebo ale snažili se moc, byli fajn. Snažili se moc, ale v podstatě jsem to musela furt někomu vysvětlovat, což bylo zase fajn, že jsem si v tom taky dělala pořádek, tak nějak, jak to funguje. Takže co je důležitý? Vědět velikost kabelů, vědět velikosti koncovek, ty jsou jednoduchý zjistit, složitější potom koupit. A vědět, nebo dát ty celkově dohromady a vědět velikost těch breakerů, fuzí a tak. A to se dá všechno vypočítat, jsou na to různý kalkulačky na internetu. A nebo když to takhle obšlehnete od někoho jako já a věřit, že to tak nějak bude fungovat, tak to snad fungovat bude. A nicméně mě to naštěstí všechno funguje a jsem na sebe hrdá. Na sebe hrdá, že to funguje a že to nějak jede. Tak jo, takže doufám, jak říkám, že jsem vám v tom neudělala ještě větší nepořádek v těch, co by třeba si v tom chtěli udělat naopak pořádek a kdyby jste něco potřebovali, tak stačí dát vědět, ráda pomůžu, když budu ještě vědět.